Koťátko, hlucho nemý. To máte od narození? Vypláchnou džavdek a chyný. Okorný tuberkulóza. Dvojnásobný klistýr. Švejk. Zde. Zatím bez diagnózy. Tak co pak vám schází? Poslušně hlásím, že mám reuma. No to je opravdu náhoda dostat rehma, když je světová válka a člověk má jít na vojnu. To vás musí asi strašně mrzet, co? Poslušně hlásím, pane Oberarzt, že mě to strašně mrzí. A nebolejí vás kolena? Poslušně hlásím, že bolej. No my vás tady vyléčíme lépe než Píšťanek a marširovat budete na pozice, až se za vámi zapráší. Víšte, úplná dieta, dvakrát denně vypláchnout žaludek, jednou za den klistýr, ale pořádný, až bude volat všechny svaté, aby se to rehma leklo a vybíjelo. No a teď vám dáme nějaké prášky.